podle mě se to vždycky tak 10, 20 let ty cykly opakují. Takže jako není to nový normál, je to prostě něco, co na 10 let se musíme zvyknout, ale naše děti už to budou mít jinak. Já když jsem chodil do školy, tak jsem se učil, jak skrotit velkou inflaci. Tehdy byla velká inflace a všechny ty odborné články byly o tom, jak tu inflaci snížit. No a dneska je to úplně naopak. Dneska jsou ty odborné články, jak zvýšit inflaci a bojuje se za inflaci. Takže vždycky se to mezi těma generacema se ty cykly takhle opakují a střídají. A já si i pamatuju, že třeba 20 let stála ropa $20. 20 let, $20, pak nahoru vystřelila, teď zase spadla a je pro nás překvapení, že teď stojí $30-40. Petře, jak to vidíš ty? No já doufám, že je to období spíš nového abnormálu, alespoň po několik následujících let, a já si nemyslím, že je to něco, čeho bychom se měli zásadně obávat, jak říká Aleš. Ekonomické cykly se opakují, sem tam přijde nějaký strukturální zlom, který přišel právě někdy mezi lety 2008-2009 a způsobil právě období s nízkou inflací, nízkými úrokovými sazbami, ale pěkným hospodářským růstem a poměrně klesající nezaměstnaností. Takže já si myslím, že jednou přijde určitě další recese, která zase věci změní a zase se nastavíme na, dejme tomu, nový normál. A zatímco v minulosti byly úvěry považovány za hybnou sílu rozvoje a prosperity kapitalismu, nyní, když světu vládne kvantitativní uvolňování a negativní úrokové sazby, jde spíše o destruktivní sílu, která se vymyká kontrole, říká známý investor Bill Gross. Máte z toho podobný pocit jako on? Naprosto s tím souhlasím. Ono je to všechno o úvěrech a o tom, kdy se roztočí vytisknuté peníze. A není to už o té inflaci. Takže já bych sledoval množství peněz v oběhu. A když se kouknete třeba na eurozónu, tak od roku 2005 do současnosti, čili za poslední 10 let, se zdvojnásobilo množství vytisknutých peněz. Jako zdvojnásobilo se množství likviditních peněz. A snížila se inflace. Vidíte, že to je úplně nesouměr. Když jsme chodili do školy, jak jsme se učili, když vzroste peněz, množství peněz oběhu, tak vzroste inflace. Tak je to naopak. Vzrostlo peněz, množství peněz oběhu a klesla inflace. Takže ty peníze leží na účtech a všechno je to o tom, kdy se roztočí, o těch úvěrech. Když začnou ty úvěry, pak začne inflace. Já bych té nebezpečnosti úvěru řekl ano i ne. Ono samozřejmě bez jakéhosi úvěrování, protože to je v podstatě finanční páka, kterou ekonomiky používají, se nedočkáme nějakého pěkného ekonomického růstu. Na druhou stranu ale je pravda, že v minulosti jsme viděli, řekl bych, až nezodpovědné úvěrování, zejména ze států, dejme tomu, velkých finančních institucí, a to je právě to, co je hodně nebezpečné a čemu bychom se určitě měli vyvarovat. No, se občas spekuluje o tom, že vlastně centrální banky by tu hotovost chtěli úplně stáhnout, aby se platilo úplně bezhotovostně. Žádná prostě cash. Ve Švédsku k tomu mají hodně blízko. Není teď ten okamžik, že prostě ty banky pak řeknou, už to nepůjde, už budeme mít jenom bezhotovostní platební styk. Jak jsme blízko k tomu kroku? Je to stále jenom v úrovni nějaké spekulace a konspirace? Je to určitě daleká budoucnost, protože asi každý člověk má rád nějakých pár papírků v peněžence. Navíc, když se podíváme na obchodníky, tak zdaleka ne všichni obchodníci používají bezhotovostní platby. Ono ten bezhotovostní platební styk nese určité náklady. Musí tady být někdo, kdo ten platební styk udržuje, kdo vymýšlí systémy, kdo ho zabezpečuje, a ty náklady na to nejsou úplně malé. Oproti tomu Česká národní banka, když nechá vytisknout nějaké bankovky, tak je to v podstatě státní instituce a ty náklady na sebe přebere stát. Takže pakliže by se stalo třeba to, že náklady na údržbu toho bezhotovostního platebního systému by na sebe převzal stát a platil to de facto z daní nás všech, pak by tady byla možnost, že by se všichni obchodníci přesunuli z té hotovosti do bezhotovosti a potom by něco podobného mohlo vzniknout, ale já si myslím, že to je spíš hudba opravdu daleké budoucnosti. Za 10 let budeme mít ještě hotovost, nebo ne? Já bych to zrušil, hotovost. Jako hlavně ty velké bankovky, vemte si 500 euro, to je jenom mafiánská bankovka. Takže já bych zrušil 500 eurovky, pak bych zrušil 5000ovky a postupně přicházel k bezhotovosti. Jo. Samozřejmě, že mojeho dědu nikdy nedonutím jakoby platit kartou, ale mladí prostě už budou platit mobilem. Jo. Takže jednou dříve či později přijde bezhotovost. Honzo, tvůj názor.
budeme platit úplně bezhotovostně třeba. Můj názor je, že to v první řadě to je zajímavý pro stát, aby měl maximum obratu v té ekonomice podchycený a zdaněný. Takže je to asi něco, k čemu spějeme a možná to nebude ani tak o tom, že my jako spotřebitelé bychom se rozhodli, nebo případně komerční banky by se rozhodly, ale řekl bych regulátoři společně s tou bankou bank, to znamená centrální bankou, se časem asi rozhodne postupně k tomu, tak jak to Aleš popisuje, že ta hotovost z toho oběhu zmizí. Může být?